Trápí vás něco ve vztahu? Například se často hádáte, nebo si úplně nerozumíte v posteli, jeden si přeje něco jiného než druhý, nebo máte spoustu emocí, nebo naopak se trošku spolu nudíte a je to moc rutinní a mechanické a vlažné. Nebo se stalo něco, co vás ve vztahu zranilo, abyste ztratili důvěru ve vašeho partnera. Tohle jsou velmi častá témata, se kterými se setkáváme jako někdo, kdo pomáhá ženám i mužům ve vztazích a intimitě už přes 20 let. A v tomhle videu bych chtěla mluvit o tom, co můžeme udělat pro to, když chceme zlepšit vztahovou dynamiku, když chceme něco ve vztahu změnit. Zaměřím se na to, abych poukázala na takové dvě hlavní roviny, na které se máme dívat. A jedna z nich je, že se snažíme řešit věci v tom vztahu. Že se díváme, jak zlepšit partnerskou komunikaci. Zkoumáme, jak to udělat, abychom jeden druhého lépe slyšeli i abychom sami sebe lépe vyjádřili. Abychom dokázali lépe komunikovat, co cítíme, co prožíváme, co potřebujeme, a nebo naopak, co ve vztahu vůbec nechceme. Abychom dokázali lépe i slyšet toho druhého, abychom mu dokázali naslouchat a nejenom sami sobě. Dál se můžeme dívat na to, jak zlepšit intimní život, jak ho vyladit, jak lépe porozumět tomu, co prožívá v těle žena a co prožívá v těle muž. Jak vyladit případné neschody v touze po určité sexuální frekvenci. A někdy to znamená i úplně změnit přístup v sexualitě a rozvinout svůj pohled na sexualitu. Tady myslím na koncept vědomého milování, který s tím, čemu já říkám konvenční sex, v mnohem se neshoduje a je tam velmi mnoho nových prvků a takový nový přístup, který ukazuje cestu k tomu, jak prohloubit intimitu dlouhodobě. Můžeme se dívat na polaritu mezi mužem a ženou a můžeme se dívat na to, jak zacházet s těmi divokými emocemi ve vztahu. A tady ráda poukazuji na to, že ve většině případů bývá důležité zaujmout trošku jiný postoj k emocím muže a k emocím ženy. No a to všechno jsou vztahová témata. Tím, čím se zabýváme zpravidla na kurzech pro páry nebo v online kurzu tajemství šťastného vztahu. A je mnoho cest, jak spolu s partnerem prohlubovat a uzdravovat vztah. Jenže ne všechno můžeme tímhle způsobem změnit a zlepšit. Protože pak je další balíček témat, které vlastně neřešíme úplně v kontaktu s partnerem či partnerkou, ale jsou to naše vlastní témata. Já vám to vysvětlím trošku od lesa. Protože náš intimní partner či intimní partnerka jsou úplně perfektně dělaní na to, aby dříve nebo později nás ten vztah vedl i k tomu, abychom se začali dotýkat i určitých hlubších a možná bolavých témat v sobě. A je to realita pro obrovskou část, já troufám si říct většinu vztahu, že jakmile pomine taková ta fáze líbánek a jdeme do větší hloubky, jdeme do větší intimity, tak se někdy s menší a někdy s větší intenzitou začnou ozývat i naše osobní témata a naše vnitřní zranění nebo dokonce naše rodová zranění, za které ten partner vůbec, ale vůbec nemůže. Ale my tím, jak jsme v té hloubce vztahu, tak se s těmi tématy dostáváme víc do kontaktu a vlivem toho prožíváme ve vztahu bolest. Co to znamená? Partner nebo partnerka něco udělají a s námi to začne strašně cvičit. Jo, například něco řekne, něco udělá, něco neudělá a my na to máme velmi silnou emocionální reakci. Máme pocit, že se na něj nebo na ní nemůžeme spolehnout,
máme pocit, že on či ona nás nějakým způsobem obvinuje, máme pocit, že nás omezuje. A přitom to vůbec nemusí mít pravda, ale spíš to souvisí s naším vnitřním nastavením a s tím, co jsme dříve v životě zažívali. Velká část těchto scénářů jde zpátky do našeho dětství. Že v tom hlubším intimním vztahu se zaktivují témata, která patří často do doby, na kterou si úplně nemusíme nutně pamatovat, a nebo si pamatujeme. A v tom partnerském vztahu, který je hlubší a intimnější, se začne zobrazovat něco z té dynamiky, kterou jsme si zažili jako dítě. Například situace, kdy nás opustí jeden z rodičů, může vést k tomu, že podvědomně čekáme a bojíme se, kdy nás opustí i ten milovaný partner. A pak můžeme reagovat úzkostlivěji na situace, kdy by to jakoby hrozilo, i když to vůbec nehrozí. Nebo když jsme měli zvyk být hodně potichu a všemu se podřídit v té domácnosti rodičů, tak můžeme mít podobnou tendenci i v partnerském vztahu, i když se to pro nás třeba vůbec nevyjadřuje, nevyžaduje. Ale my máme pocit, že ano, a pak z toho vědomě i podvědomě obviňujeme našeho partnera. No a takhle bych mohla pokračovat nekonečným výčtem různých témat, která nám často do vztahu probleskují, a my v té první fázi většinou nerozpoznáme, že to souvisí víc s námi samotnými a ani ne tak tolik s tím, co partner či partnerka dělají a nedělají. Protože na první pohled to vypadá tak, že on či ona za to může. Já se cítím špatně, protože on něco udělal. Já se cítím špatně, protože ona něco neudělala. Dává vám to smysl? A pochopitelně někdy on či ona udělali něco, co bolí, a měli by se to dozvědět, ale někdy ta situace pro nás osobně může vypadat velmi podobně a přitom je to naše vlastní drama vnitřní, které se takhle dává do pohybu. A to úplně nevyřešíme v té vztahové dynamice jako takové. Můžeme to vylepšit třeba tím, že komunikujeme o tom, co prožíváme, co cítíme, a ne o tom, co si myslíme, že ten druhý udělal špatně. Mluvíme o sobě a ukážeme se ve své zranitelnosti namísto toho, abychom napadli toho druhého, co si to dovoluje. Ale další část v tom vztahu v podstatě do výsledku změnit nemůžeme, a je to spíš o určitém hlubším vnitřním uvědomění nebo i někdy opravdu jako léčivé nebo terapeutické vlastní práci na sobě, kdy se díváme na témata, která v našem životě jsou přítomná a byla přítomná ještě předtím, než jsme vstoupili do vztahu, a která se v tom vztahu jenom dávají do pohybu a aktivují se. A potom už je to na té aktivitě konkrétní ženy a konkrétního muže a konkrétního každého z nás, abychom se podívali i na to, co sami za sebe můžeme udělat nejlepšího, tak abychom se třeba cítili, říct, svobodní v tom, co prožíváme, co potřebujeme, co nechceme, abychom nebyli nervózní pokaždé, když se partner nebo partnerka někde déle zdrží, a tak dále a tak dále. Já vím, že v první fázi může být těžké rozklíčovat, jestli je to vlivem toho, co ten druhý dělá, protože to je první, co nás napadne. On to dělá špatně, ona to dělá špatně, proto já takhle reaguju. A jak vlastně rozklíčovat, jestli je to něco, vůči čemu se mám vymezit, a nebo jestli je to něco, co vlastně s partnerem či partnerkou nesouvisí a dávají se do pohybu mé vlastní emoce, za které v podstatě on či ona úplně nemůžou. Ale když se trénujeme, tak nakonec jsme často schopni rozlišovat, co jde zevnitř a co jde zvenku. A pak si jdeme tu svoji vlastní cestu, takové vnitřní usebrání, vnitřní uvědomování. Někdy si vezmeme na pomoc i průvodce, terapeuta, nebo si projdeme nějaký kurz, který nám s tím tématem pomůže. Záleží na kontextu. Jo, jsou témata, která můžeme do hloubky zpracovat sami nebo s podporou třeba i nějakého kurzu, semináře.
A jsou témata, na které je lepší mít individuálního průvodce, ale zase tady je také důležité dobře vybírat a nebát se projít klidně 5-10 odborníků, než najdu někoho, kdo mi opravdu sedne, kde cítím porozumění, kde cítím důvěru, kde mám vlastně takovou intuici, jakože tohle bude dobrý, tenhle člověk mě provede dál. Nemusíte se určitě za každou cenu natlačit do nějaké terapie, kde máte pocit, že se třeba míjíte s tím terapeutem či terapeutkou, že si z nějakého důvodu úplně nesednete nebo nerozumíte, nebo se nedokážete uvolnit. I kdyby ten člověk byl velmi schopný a dokázal pomoct mnoha dalším, třeba pro vás osobně to není. Není někdo, kdo by s vámi zapadnul a je to v pořádku, ale to neznamená, že by vám pomoci nebylo a můžete hledat dál. Jo? Nenechte se odradit ve chvíli, kdy vám jedna cesta nefunguje, neznamená, že nebude fungovat nějaká další. Akorát se nebojte pokračovat v tom zkoumání a hledání. Tak na tohle jsem chtěla poukázat, protože část věcí je super, když řešíme a můžeme řešit s partnerem. Nevždy je partner či partnerka přístupný či přístupná tomu, aby něco s námi měnili společně. A pak je tam ta další část a tam v podstatě pracujeme na vztahu tím, že pracujeme na sobě. A to je super, protože to máme zcela ve svých rukou, ať už ten druhý chce či nechce spolupracovat na nějaké vztahové změně. A tam můžeme dělat velké posuny, které ve výsledku zpravidla ovlivní právě i ten partnerský vztah. A když byste hledali nějaké další nasměrování, co se týká partnerských vztahů a té společné práce, ze srdce, jak už jsem říkala, doporučuji retreat pro páry nebo v online podobě je to Tajemství šťastného vztahu. A pokud byste chtěli nějakou lehčí ochutnávku, která vás ale posune dál, tak na mém webu najdete zdarma ke stažení videoseriál 3 klíče pro naplněný vztah. A tam máte 3 takové drobnější, ale efektivní akční úkoly, které můžete udělat. No a pro tu individuální cestu, programy, které jsou vhodné tady pro to vnitřní zrání, vnitřní růst nebo i právě uzdravování určitých témat v sobě, která velmi často jsou propojená s naším dětstvím, a tak tam je nádherný minikurs přepis limbického otisku, 5-hodinový online workshop, který v sobě má zhruba 2 hodiny, takové velmi hluboké, krásné a současně velmi laskavé meditace, která vás vyladí, pohladí a z mé zkušenosti opravdu hluboce léčí a narovnává to, co v našem dětství a dospívání nebylo úplně ideální. Takže přepis limbického otisku doporučuji ze srdce jako první krok, a který není časově náročný a současně je velmi krásný a velmi hluboký. To nástroj, který jsem nevytvořila já, je od mé učitelky Eleny Tonety. A já jsem u ní byla v roce 2011 na výcviku poprvé a od té doby ho i předávám dál a učím spolu se svým kolegou Richardem Vojíkem a moc ráda vás zvu tady do toho prožitku. A pak mám ještě jednu pozvánku, ale ta už není pro muže, ta je už pouze pro ženy, to, o čem jsem mluvila předtím, je pro ženy i pro muže. A pak už tady mám něco, co je jenom pro ženy a to je série online kurzů Láska je tvůj zdroj. Je to taková triáda Láska je tvůj zdroj a ten je o vztahu k sobě. Láska je tvůj zdroj ve vztahu, tam se díváme na vztah k mužům. A pak je to Láska tělo intimita, tam se díváme i na intimitu a sexualitu. A v těch prvních dvou procházíme například právě i vztah k mámě, vztah k tátovi. To jsou tak důležité vztahy v našem životě, které nás obrovským způsobem ovlivňují, ať už tam ti rodiče byli, či nebyli přítomní, a fyzicky, psychicky, a někdy byli přítomní způsobem, který byl nádherný a obohacující, někdy byli přítomní způsobem, který byl pro nás osobně zraňující, a někdy tam nebyli, když jsme je potřebovali, a to bylo také zraňující. Takže za mě velmi stojí za to, i jako dospělý člověk v jakémkoliv věku, se k tomuto znovu vrátit. Já vzpomínám na svoji babičku,
která ve svých 90 něco letech. Ona se mnou vždycky sdílela příběhy ze svého života a já jsem ji vždycky moc ráda poslouchala. A vzpomínám, jak i v těch 90 něco letech, když jsem si za ní chodila povídat, tak jsem byla moc ráda, když vyprávěla právě to, co se jí honí hlavou. A ona v té době právě hodně vzpomínala a vlastně rekapitulovala ten svůj život a vracela se právě do dětství. A pro mě bylo tak silné vidět, jak žena ve svých 91 letech, nebo kolik jí to tehdy bylo, to já myslím, že 91, a jak je pořád ještě citlivá a rozechvělá, když třeba vzpomíná na nějaký konflikt, který mezi sebou měli její rodiče, moje prababička s pradědou, nebo jak jí dokázali navstekat spory, které měla se svými sestrami, nebo že se dokáže rozplakat nad nějakou vzpomínkou, která patřila do doby, kdy jí bylo 5-10 let. A tím chci říct, že nejenom pro ní, ale pro nás všechny tyhle vztahy k rodičům, události, které se odehrály v našem raném i pozdějším dětství a dospívání, jsou pro nás velmi hluboké a často na celý život ovlivňují to, jak vnímáme, to, jaké volby děláme, to, jaké emoce prožíváme. A pochopitelně nevždy jsme měli úplně ideální podmínky a dělo se v našem životě spousta krásných věcí, ale i spousta věcí, které bolely. A my v dospělosti nicméně máme tu volbu nějakým způsobem vyladit, zvědomit si a přeměnit naše vlastní reakce na to, co se dělo. A právě i o tom je ta práce, kdy se třeba vracíme k tématu rodičů, vztah s mámou, vztah k tátovi. A v té dospělosti skrze uvědomování a prožitek máme moc měnit ten efekt toho, co se dříve odehrálo a naše pocity kolem toho a díky tomu i naše současné vnímání, prožívání a jednání a tím pádem i naší budoucnost. A schválně mi napište, co z toho, co říkám, pokud jste doposlouchali až sem, co vám dává smysl, nebo třeba napište, jestli něčemu nerozumíte, můžete přidat něco ze svých vlastních zkušeností, můžete doplnit nějakou otázku. Já jsem vždycky ráda, když dostanu i zpětnou vazbu, co vnímáte vy z toho, co já říkám, co vám rezonuje, čemu nerozumíte, jaké máte zkušenosti ve svém životě. A pokud si teď říkáte, že byste chtěli jít dál a kde, tak na mém webu denisapalečková.cz najdete vše, o čem jsem mluvila, ať už videoseriál Zdarma tři klíče pro naplněný vztah, anebo zmiňované kurzy přepis limbického otisku, 5-hodinový online mini workshop, kurz a trilogie Láska je tvůj zdroj, kurz Retreat pro páry, ten je živý, víkendový, anebo Tajemství šťastného vztahu v online podobě. Mějte se moc hezky, pokud budete chtít, určitě sdílejte. A pokud budete toužit po větší inspiraci ve formě takových videí ode mě, tak jich spoustu najdete na mém YouTube kanálu Denisa Říha Palečková, kde se můžete přihlásit k odběru a dozvědět se tak pokaždé, když zveřejním něco nového. Mějte se moc hezky.